Krásný dobrý večer. Vidíme se po téměř 2,5 měsících u vašeho oblíbeného pořadu Plužních Turkovi. A já, Gabriela Sedláčková, dnes budu zpovídat Filipa Turka. Ahoj, Filipe. Ahoj, Gabriela. Jak jsem řekla, vidíme se po 2,5 měsících. To je neskutečně dlouhá doba na to, abychom vám chyběli. Takže já doufám, že budete mít dostatečně dobré otázky. A samozřejmě stejně jako obvykle i dnes soutěžíme o krále chatu. To znamená o toho, kdo z vás přispěje nejvíce, buď na jednu otázku, nebo na vícero otázek dohromady. A ten, kdo se stane králem chatu dnes, tak dostane od nás podepsaný Diktátor Rum Platinum. Láhev, která na alkohol.cz stojí asi kolem 2,5 a více tisíc. To znamená opravdu dobrá láhev, výborná. Platinového rumu, který jsme sami oskoušeli. A dneska, protože jedeme prázdninový speciál, tak jsme se ho dali já osobně do drinku, do Red Bullu. No a Filip je dnes na vodě, protože je to autem. A no a abstinenční období teď. Tak, máš dlouho abstinenční období? No už několik dní jsem začal. Už několik dní, ano. Tak uvidíme, jak dlouho mu to vydrží. No a Filip má dnes taky rozvrkočené období, což je slovo, které mám hrozně ráda. Když jsem byla malá, tak jsem ho slyšela v jednom starém českém filmu Adéla ještě nevečeřela. Kde říká ta hlavní hrdinka, já jsem taková rozvrkočená a mě se to od té doby hrozně líbí a ráda to používám. Filip říkal, že dnes na prázdninový speciál se dokonce neúčesal. A to je co říct. No, já jsem celkově nepřipraven úplně. Jseš nepřipraven, ale nemá žabky, pozor. Bohužel. I tak má na sobě samozřejmě, aby to bylo stylové, jak je nám známo, mokasíny od Armaniho předpokládám. Jo, asi jo. Asi jo. No ale pojďme už na naše témata, které jsme si pro vás připravili. My dneska budeme mluvit o vlastně, dá se říct, pár uplynulých událostech, které se staly za tu dobu, co jsme se neviděli. A budeme mluvit třeba o Tomáši Zdechovském, budeme mluvit třeba o Olze Richterové a budeme samozřejmě mluvit, jak je nám blízké a jak je nám známé o třicítkářích, to znamená o aktivistech, kteří bojují za třicítku po celé Praze. Ale ještě předtím, než se k těmto tématům dostaneme a k tomu, co jsem si na Filipa připravila, tak ještě předtím si budeme právě tak nějak volně, protože jsme v prázdninovém speciálu, povídat o našich, řekněme, prázdninových aktivitách. A vy se klidně dneska ptejte právě i volnočasově, protože jsme v prázdninovém speciálu. Vypadá to, že příště se uvidíme za měsíc, poslední neděli v srpnu, jestli se nepletu. Takže máte dneska tak nějak volnost i v těch vašich otázkách. A já se pokusím vždycky tomu tématu, kterému se budu věnovat, tak to uzavřít vašimi otázkami, pokud tam na něj zrovna padnou. Jinak režie mi tady dala pokyn, že musím sdělit, že kdybyste se náhodou chtěli rozšoupnout a chtěli jste vyhrát ten vynikající platinový rum, tak Superchat vás nepustí už nad 5 000 korun. To znamená, to je vlastně vaše maximum, které můžete dát. A jestli se nepletu, tak YouTube vás asi pustí. Ale kdybyste se chtěli rozšoupnout, tak to musíte udělat prostě hned na začátku, abyste věděli, že musíte přispívat na jiné platformě. No a já se tě, Filipe, možná rovnou na začátku zeptám. Co tvoje prázdniny, jak si je užíváš a co plánuješ do budoucna? No já nikdy nemám úplně prázdniny, ale jako podnikatel prázdniny moc nezná, ale v podstatě myslím si, že si to užívám poslední měsíce poměrně dost. Že jsem byl teď, minulý týden jsem byl v Londýně, předtím jsem byl týden ve Francii, předtím jsem byl týden v Lisabonu, předtím ve Vídni. Takže jsem prakticky nebyl doma, takže si chci dát srpen velmi český, pražský. To znamená srpen chill v Čechách, jo? A můžeš třeba prozradit nějaké aktivity, nějaké akce, kde tě můžou diváci potkat? Ty jo, no. Já myslím si, že příští sobotu budu na Trojském zámku. Pak budeme mít v Beskydech akci Jaguar klubu. A každý víkend budu mít nějakou automovou akci. Teď jsem byl, včera jsem byl na Dogs Garage, v podstatě jako v kluci, co dělají driftovací auta, driftovací závody. Dobře, a ty mi řekni, co to je driftovací. No, to je, když tě vezu a je mokro, a to je s touto, jak jede bokem, tak to je jako driftování. Jak se ti to líbí vždycky, tak to je driftování. A oni to ale dělají jako na profesionální úrovni a bylo tam 2-3 tisíce lidí, takže vždycky jedu mezi lidi každý víkend, mezi fanoušky. A možná ještě do konce srpna zvládnu jedno Slovensko, že bych dal ještě Bratislavu. Když jsem byl ještě, teďko jsem byl před Anglií, jsem byl ještě na víkend v Tatrách, taky na úplně úžasné akci. Summer Chill se jmenuje, tak doufám, že příští rok se bude opakovat. A v Tatrách si z Tatr se vrátil s tím monoklem. Jo, no tak se s Mejdan, že jo, tak to se stává. Party v sauně. Samozřejmě, že si to užívám, no, to léto, ale chtěl bych to teď už trošku klidnější, ten srpen prostě v Česku, ne v zahraničí.
Máš ještě nějakou jako zajímavou historku, třeba jako zábava v sauně? Zábava v sauně, to asi nebudu moc prezentovat nějak dál. Každopádně jsem byl třeba na tým závodu Le Mans, pořád jsme neměli 2,5 měsíce, takže jsem to tady nemohl říct. Tak jsem byl na tým výročí Le Mans, tak to byl asi nejhezčí z těch zážitků. Týden jsem dával zámky na Loaře plus potom samozřejmě přímo jsem bydlel v centru Le Mans, kde se točil ten historický film. No, v 70. nebo kdy se točil film Le Mans, který se odehrává přímo, začíná v centru Le Mans, tak přímo, jak začíná ta scéna, tak tam jsem bydlel. A vlastně jsem si užíval celý týden Francii, no, takže to bylo asi nejhezčí. A tak v Londýně jsem měl taky hezký zážitky, byl jsem i v Coventry podívat se na hrob Sira Williama Leonce, což je zakladatel Jaguaru, a ve Wapenbury Hall, což je jeho sídlo, kde on žil, tak to bylo taky krásný, akorát samozřejmě pršelo tak jako dneska, takže jako užívám si to, není nic negativního. Kdy jsi procestoval tolik zemí, teď o prázdninách, kde ti je vlastně nejlépe? Je nejlépe v Praze. Jo. No, akorát mám strach, že se to začíná tady trošičku kazit, tak jako na západě, ale pravda, když jsem teď viděl Londýn, tak mi bylo trošku do pláče, protože tam už je to jako úplný konec. Já jsem tam jezdil do Anglie třeba 5x, 10x za rok, nebo 10x ne, ale třeba 6x za rok jsem byl v Anglii poměrně často před Brexitem. A teď jsem byl poprvé po asi 5 letech, opravdu, no, po 4-5 letech. A musím říct, že Londýn je úplně ztracený, prostě celá Británie, už jsou nebinární semafory. Úplně vážně to myslím. Dobře, a říkáš, tady se to začíná kazit stejně jako tam, takže mě nejdřív zajímá, jak se to zkazilo tam, co znamená jako nebinární semafory? Jakože opravdu ten panáček je uráží, tak tam je semafor, kde jsou nějaký takový ty jejich znaky. Mm-hmm. A místo britských vlek tam vlejou teplý vlajky, tak mi to přijde trošku zvláštní. No. No, občas jako, nějaká ukrajinská se najde. Teplý jako duhový vlajky. Jo, jo. Mm-hmm. A máš pocit, že u nás se to začíná kazit stejně? V metru, když já jsem loni jel v Praze jednou metrem a teď v Londýně jsem se taky chtěl svést metrem, jak se dvakrát. A tam nepoznáš, co ty lidi jsou za pohlaví prostě. Nevidíš chlapa, který by neměl na sobě make-up, nebo vysoký podpatky, nebo namalovaný nechty, nebo vlastně je to úplná tragédie. No. A máš pocit, že u nás to jde stejným směrem? No, tak snaží se o to, že jo. Tak jako samozřejmě, jako já nic proti homosexuálům nemám, ale proti těmhle deviantům, co jim kazí jméno, tak mám poměrně dost, no. Takže už i ty míváš v Čechách problém rozeznat pohlaví? V Čechách ještě ne, ale mám problém s tím, že třeba my jsme zase papežtější než papež, tak v momentě, kdy v Londýně někdo začne blokovat dopravu, tak ty policajti z té silnice okamžitě sundají. Tady naše pirátská ODS jim to povoluje, takže si myslím, že za 5, 10, 20 let by to tady mohlo být klidně horší než v tom Londýně. No a já bych tím pádem možná rovnou přešla k tomu prvnímu tématu, které pro tebe mám připraveno, která se týká toho blokování dopravy samozřejmě. Ty jsi tady už několikrát v několika našich minulých streamech, řekněme, nadával nebo kritizoval si aktivisty, kteří požadují 30, dá se říct, že po celé Praze. Ač v poslední dobou z toho malinko couvají, že to nemusí být zase tak úplně po celé Praze. Možná z toho malinko couvají po tom rozhovoru, co s tebou Arne, jejich zástupce, měl. Kde to bylo? Na Letné? Na Letné. No, tam jsme měli akci 120 pro Prahu. A tam jsem argumentačně rozbil Arneho. A dneska jsme se tady bavili s mistrem Kubelíkem, že jsme Arneho pozvali do pořadu Turek versus. Takže to je výzva? Je to výzva, já si myslím, že Arne to přijme, doufám. Počkej, tam, kde mám port, tak tam mám sirky. Takže to bude, doufám, že to nebude dělat zvuky. Pardon. Tomu se říká asi... Když jsme u té dovolení, tak tyhle sirky mám z muzea, kde jsem seděl na křesle Vincenta Churchilla teda. Tak je dobrý. Jaká byla otázka? Arne. Chceme pozvat Arneho do Turek versus. Chceme pozvat Arneho, já myslím, že už jsem mu argumentoval. Určitě se podívejte na YouTube 120 pro Prahu, Filip Turek versus Arne Springorum. A tam vlastně asi hodinu a půl dlouhý video, myslím, že tam se s ním nějak dohaduju. Vydržel jsem to, měl jsem titanový nervy, nic jsem mu neudělal, neublížil jsem mu, snažil jsem se argumentovat, ale bylo to jak do zdi. Bylo to jak do zdi, to znamená, že nebral tvoje argumenty vážně, nebo že si stojí pořád na svých pozicích?
No tak on v podstatě odkejval a přiznal všechny negativní věci, které jsem mu řekl. A jako uznal, že jim nejde o 30 v Praze a uznal, že mu jde o šikanu těch lidí, aby prostě v těch autech nejezdili. Jo, o změnu jejich životního stylu. On se snaží prostě, poslední generace se snaží jim, jakoby nám všem vnutit jejich životní styl. To je to, co jim jde. Jim nejde o 30. Uh-huh. To tam jako přiznal víceméně. To znamená, pokud chcete vidět víc, tak si určitě pusťte YouTube kluků ze 120 pro Prahu, kde to najdete. Ale já doufám, že Arne přijme naše pozvání a zúčastní se tady rozhovoru dlouhého s Filipem Turkem. Nebo záleží, jak bude dlouhý, záleží na nich. Turek versus Arne Springorum. Ono se to tak jako špatně pamatuje, to jeho příjmení. No ale já možná právě začnu tím, co jsem si pro Filipa připravila, protože možná jste zaznamenali a možná, že ne, že v poslední době na ČTčce, to znamená naší vlastně veřejnoprávní televizi, vznikla reportáž, která byla právě o těchto aktivistech, kteří prosazují 30 v Praze. No a já jsem vystřihla z té reportáže, nebo respektive já ne, ale náš Dan z režie, děkuju za to, vystřihla z této reportáže pár takových krátkých úryvků, které budu moc ráda, když mi Filip okomentuje, tak pojďme se pustit hned první z nich. V polovině dubna prošel Prahou již 9. pochod za plošné snížení maximální povolené rychlosti ve městě na 30 km v hodině. Pochody jsme začali na začátku března, bylo nás pouze kolem 10 a na každý další pochod se přidávalo víc lidí, až na ten poslední přišlo kolem 150 lidí, takže zdá se, že obyvatelé Prahy mají o toto téma zájem. I ta forma toho protestu jim přijde smysluplná, takže se přidávají. Já bych tady jenom ráda vypíchla, to je jenom vlastně úvod té reportáže, abys jasně viděl, že veřejnoprávní televize ČT1 uvádí a pan aktivista Michal Pech konkrétně přiznává, že na počátku bylo těch lidí 10 a potom, co už mnohokrát, myslím, že dokonce 10, jestli se nepletu, nebo minimálně 9, prošli Prahou, a potom, co kvůli 10 až 150 lidem, to je číslo, který on říká, že se to navýšilo. Já bych to teda malinko snížila, protože jsem tam byla. Myslím, že 150 nebylo, ale i kdyby, tak byla zatarasena doprava, včetně sanitek a podobně, tak potom už o nich veřejnoprávní televize odvysílala samostatnou reportáž. No, já bych chtěl říct, že vlastně já nejsem rozčílený ani tak na ty primitivy pomílený, kteří jako nějaká jejich jako idiotská iniciativa, oni se tím živí, mají z toho biznis. Mně vadí politická garnitura, která jim to umožňuje, zase se budu opakovat. Vadí mi veřejnoprávní televize, která jim dělá propagandu, kterou platíme my všichni a oni jim dělají jako v podstatě dělají instruktážní video pro ostatní lidi, že by se k ním měli přidat víceméně. To je normálně propaganda České televize. Česká televize si za tohle to zaslouží nějaké vyšetřování, prostě měla by se změnit její veřejnoprávnost, celá ta pozice Česká televize by se měla nad tímhle tím zamyslet. Bylo to teda v pořadu, kde opravdu jako oni si dělají, co chtějí. Určitě to nebylo v hlavním zpravodajství, ale stejně pořád je to prostě za naše peníze. Tady ta reportáž je úplně tendenční, hrozná, šílená. Chci jenom říct, že tam, jak jsem já měl ten rozhovor s tím Arne Springorumem, což je teda šéf těchto magorů, tak tam bylo možná 300, možná 400 lidí. Česká televize o tom rozhodně nenatáčela takovouhle reportáž o 120 pro Prahu. Jo, navíc 120 pro Prahu je v podstatě jako humorná opozice tady toho, aby upozornili tady na tuhle tu stupiditu, že 30 samozřejmě je jen ekologická, což tahle ta tendenční reportáž, která je v podstatě celá dezinformační, vůbec jako zahalila do nějaký mlhy a dělá jako 120 pro Prahu, jestli jsem to správně pochopila, tak vznikly jako 120 pro Prahu, protože vypočítali, že když se jede 120, tak to produkuje nejméně ekologicky škodlivý materiál. Tak to úplně není, to je kolem 60-70, je ta nejekologičtější rychlost. I když třeba na dálnici těch 120 je opravdu jako hodně ekologická rychlost a samozřejmě, když jedeš nějaký dlouhý úsek, tak ta 120 je úplně bez problému. A co týče ekologie, naopak 30 je méně ekologická než 50 podle všech čísel dat. Prokazatelně Česká televize je dezinformační kanál, který by měl být vyšetřovaný.
Tak ono to upřímně řečeno vypadá tak, že podle aspoň tady toho úvodu té reportáže, že pokud nás bude 10 a máme jakýkoliv svým způsobem nesmyslný požadavek, který nám třeba těm 10 připadá smysluplný, zatímco 80% až 99% populace na nás vyloženě kouká přes prsty, tak čím víc omezíme ostatní, tak tím víc o nás bude Česká televize očividně hlásat. Jo, tak, Česká tak televize působí. Je prostě odporná propaganda, dezinformační, myslím si, že by jí měla nějaká neziskovka dát na seznam dezinformačních kanálů. Třeba manipulátoři. Sputnik.cz, Česká televize, je to stejná verbež a svoloč. Mimochodem, já teda v matematice nejsem úplně nejlepší, ale když tak počítám, a jestli správně počítám, tak ten, jsem si tady napsal to jméno, Michal Pech, říká, že poprvé jich vyšlo 10 a na konci 150, až 150, což znamená, že vlastně za jeden pochod, protože těch pochodů bylo 10, se k ním přidalo průměrně asi 14 lidí. Vzhledem k tomu, že na každém pochodu bylo asi takových 5 novinářů, 5 kamer, 5 oficiálních fotografů, nejenom jejich, ale i jako z médií mainstreamových, a o každém pochodu vědělo minimálně tisíce lidí, protože minimálně takový tisíce lidí oni zatarasili na silnici. Třeba. No, tak prostě tak to zase 15 až 150 lidí terorizuje 1,5 milionu lidí tak. A Česká televize tomu fandí společně s ODS, s primátorem, se Senelním Svobodou, s náměstkem Hřibem a je to ostuda. Česká televize tomu dělá propagandu. Prostě jsme se dostali do nějakých gebelsovských dob, neuvěřitelný. Z těch desítek lidí, kteří tam vlastně byli vidět v té reportáži, kteří se toho účastní, tak ta Česká televize vybrala vlastně několik předsedů různých spolků, protože tam se toho účastní asi 3 až 4 různé spolky, ať už Mladí zelení, Poslední generace a tak podobně. Ale nikoho oponentního. A ČT se k tomu vyjádřila takto. Poprosím režii, aby mi tam hodila takový ten print screen toho vyjádření. Základním smyslem pořadu Občanské noviny je poskytnout nevelkou plochu vysílacího času veřejnoprávního média, mapování a přehledu toho, co se děje na nevládní scéně. Dál si to už dočtěte sami, ale velice důležité mi přijde. Máme za to, že právě umožnění tomuto hlasu se podílet na skladbě televizního vysílání vyvažuje jinak poměrně konzervativní hodnoty a postoje převažující v České televizi. Hájí odvysílané dílo Šofr, jehož jméno figuruje v závěrečných titulcích. Což znamená, že pan Šofr, jeden z autorů reportáže, říká, že Česká televize je konzervativní. A toto vlastně je tam na vyváženou těch konzervativních hodnot, které Česká televize protěžuje. Já si myslím, že Šofr bude nějaký příbuzný Šafra, ne? Jako rozhodně to je nějaký duševní mrzák, no, to je jednoznačný. Nevím, jestli to vůbec má cenu dál komentovat, no. Každopádně, myslíš si, že teda kdyby tam jako zazněly oponentní názory, kdyby ta Česká televize vlastně odvysílala tuto reportáž a třeba tam poskytla prostor tobě, já nevím, třeba našemu společnému známému Richardu Chladovi, který se k tomu mimochodem velice dobře vyjadřoval do Expressu, který doslova řekl, jak je možné, že veřejnoprávní televize podporuje terorismus vůči občanům této republiky. Opravdu si to platíme? Stejně tak je třeba i veřejně prověřit postup, respektive nečinnost pražského magistrátu a policie. Vidím jedinou možnou nápravu tohoto záměrně lživého a manipulativního pořadu České televize, a to poskytnout dvojnásobný vysílací čas v prime time Filipu Turkovi, mně, soudruhu Springorumovi, motoristům sobě a 120 pro Prahu. Tak s Richardem jsme na jedné lodi, že? My jsme nejbližší kamarádi, takže samozřejmě souhlasím úplně do puntíku se všem, co napsal. Já jsem rád, že se dostal do bulváru. Samozřejmě, že má pravdu. Prostě to, co předvádí Česká televize, je opět ostuda, tak všichni víme, že už za Československa to byla propagandistická bolševická televize, normalizační televize. Všichni zaměstnanci ČT jsou v podstatě takový jako propagandisti, jedno v jaký éře, no, tak teď dělají rádoby ekologicky duhovou propagandu. No. Prostě je to prodejná banda, akorát, že bohužel jí platíme my všichni. No. Já poprosím možná režii ještě, než se dostaneme k té České televize jako takové a k obecnému hodnocení, aby pustila ještě druhé video, které tam mám vystřižené z té reportáže. Pochodů se účastní také spolek Senzor vzduchu, který v Praze dlouhodobě upozorňuje na znečištění ovzduší dopravou. My jsme vlastně v minulém roce dokončili roční kampaň NO2, která měřila na 20 místech v Praze znečištění ovzduší, tedy oxid dusičitý, a vlastně 14 stanic z
těch našich lokalit nesplnilo zákonnou normu 40 mikrogramů na metr krychlový, což je roční průměr. Vlastně ani jedna ta stanice nesplnila doporučenou hodnotu Světové zdravotnické organizace 10 mikrogramů na metr krychlový. Takže my do toho jdeme, protože jsme si vědomi toho, že čím víc se ulice stanou bezpečnější pro jiné módy dopravy, například pro cyklistiku, tak dojde víc lidí k tomu, že změní auto za například kolo a tam právě nastává to obrovské omezení emisí, které v Praze může nastat. A 60% lidí, co by chtělo jezdit na kole, totiž uvádí, že nejezdí právě z toho důvodu, že se v ulicích bojí. A 30% přispěje k tomu, že ty lidé vlastně si troufnou do těch ulic jezdit víc. Absolutní, můžu? Můžeš proti argumentovat. Je to... Když ti veřejnoprávní televize neposkytne ten prostor, tady ho máš. No, je to dezinformační kanál. Česká televize je normálně prostě nějaká proruská propaganda, protože jinak to není možný, jinak by se tam takovýhle šváb v životě nedostal. Samozřejmě všichni víme, že při 30 těch emisí bude víc, takže samozřejmě by jim ty senzory naměřily víc, takže to je jasná dezinformace. Prostě Česká televize by měla zavřít to, co dělá, měli bychom zrušit Českou televizi. Tohle tady ty keci poslouchat může jedně blbec, aby jim věřil. Prostě samozřejmě při 30 jsou prokazatelně vyšší emise, to znamená, že toho smradu naměřejí prostě víc. On tam argumentoval tím, že by byla bezpečnější doprava. Samozřejmě 30 je nebezpečnější, protože řidič se nesoustředí na jízdu, ale prostě ve 30 prakticky stojí, takže čumí do telefonu, že při 30 určitě bude víc nehod a takových těch drobných karambolů, co jsou i při 50, protože to není žádná rychlost. A samozřejmě ty úmrtí, co jsou ve velkoměstech, nemají vůbec nic společného s rychlostí. Vůbec. A jsou na to nějaké statistiky? No, jsou statistiky, že loni, podle nich, oni to všude prezentují, zemřelo 19 lidí, tak to většinou bylo jako přejetí tramvají, tak zakažme tramvaje. Potom nějakého Inda srazila motorka na magistrále, zakažme motorky a Indy. Prostě opravdu to jsou prostě idioti. Nejde vůbec, je to jenom propaganda, která má znechutit lidem ježdění v autem. Ta reportáž je celá tendenční, jak říká, že 60% lidí, co by chtěl jezdit na kole. No, ale to je taková menšina lidí, kdo chce v lednu, v únoru jezdit po Praze na kole, který blázen by jezdil v té soli na kole, to prostě nejde. Je to volnočasová aktivita, která je provozovatelná od jara do podzimu. To je všechno. Jestli to ten chlap chce dělat, tak ať to dělá. Jestli chce jezdit 30, tak ať se odstěhuje z města. Ať prostě nebydlí v Praze ten člověk. Proč bydlí v Praze, když mu to město vadí evidentně? Já jsem teda mimochodem vybrala tuto část reportáže i z toho důvodu, že já se přiznám, že jsem na ně včera koukala jako poprvé, že jsem věděla, že tam je stížnost na tu jednostrannost a že to bude prošetřovat Rada České televize. Ale až včera jsem ji viděla poprvé a tady mě velice jako zaujala ta scénografie. Nevím, jestli si to všimnul, ale tam je jako často záběr na výfuk, z kterého se kouří. Je to Goebbelsovský dílo. Ano, tak je tam podbarvená taková hororová hudba. Normálně Josef kulhá v hrobě radostí. Přesně, přesně. A taky tam jsou, nevím, jestli si z toho všimnul, ale jsou tam záběry z covidu. Kdy lidi jako v rouškách roušky, prochází po přechodech. Hrozný smog, protože plná Praha aut Euro 6 a elektromobilů opravdu jako vůbec se tam nedá rychat. Samozřejmě, že existují různé chyby, že prostě jezdí starý dieselový auta bez filtru pevných částic a tak dále. Jako samozřejmě, že český policajti by měli mít tu možnost, když někomu hodně čoudí auto, tak mu prostě na místě sebrat technickou. Někde na západě to je, u nás to není. To si myslím, že je nějaká cesta ke zlepšení. Jo. Prostě jako posílat auta na technickou. Opravdu ještě teď se to občas stane, že vidíš na silnici auto, který by na ní být nemělo. Prostě jsou to lidi, co mají blbě auto udělané na plyn nebo prostě starý dieselový auto a když se jenom dotkne plynu, tak to opravdu čoudí a smrdí, ale tyhle auta opravdu nejezdí jako většinou po Praze. Další věc, ti idioti prostě neznají infrastrukturu a nechápou, že ty města, kterýma furt argumentují, prostě mají ty okruhy postavený, který my nemáme postavený přesně kvůli těm aktivistickým idiotům. Že bojkotujou, blokujou městských aglomeračních okruhů prostě dostavbu a nejsou schopní prostě jako uznat svoji chybu, protože díky nim ty okruhy nejsou dostavený. Díky nim ty lidi do toho centra jezdit musí, protože prostě hlavní tepna D1 vede skrz město, říkám to ve všech těch rozhovorech. I Arne uznal, že mám asi jako pravdu, že Berlín má dva okruhy, my nemáme dostavený ani jeden, tak jasně, že ty lidi tak musí. Oni jsou za to rádi, protože můžou pak ukazovat na ty kouřící. No oni se tím živí, že jo, to jsou všechno placení zmrdi, tak Českou televizi platíme my, tady tyhle ty platíme taky my skrze Evropskou unii.
úžasný, no, mají to skvělý biznis. Každopádně já tam tu reportáž nemám cíleně celou, protože ona má asi 10 minut a to bychom se tady zdrželi dlouho, ale určitě si ji pustíte, najdete ji právě na ČT online. A mimochodem ten doprovázející líbezný hlas redaktorky tam říká, Pochody se podařilo rozpoutat veřejnou debatu díky jim. Jo. Vůbec samozřejmě ta redaktorka nespekuluje o dobré nebo špatné straně mince jedné věci. Jasný, prostě to automaticky hodnotí jako super počin a logicky smýšlejícímu člověku to tak nějak říká, aha, hurá, konečně tu máme taky ty aktivisty stejně jako na západě, taky ty odvážlivce, kterým je jedno v demokratickém režimu, co si myslí zbytek republiky. Já úplně jako upřímně řečeno, já bych měla být jako s Arnem vlastně nejlepší kamarádka, tak ty to víš, já jsem jako takový ten pěšochodec, že bych měla být vystavená někde jako moje socha. Já taky. Já chodím pěšky od té doby, co nám postavili na Žižkově, Hurá Žižkov, ten podchod, tak chodím pěšky úplně všude. Včera jsem byla pěšky ve Stěnicích ze Žižkova, 15 kilometrů, ale chodím pěšky každý den do centra. Jak je tam napsáno, neboj se. Ne, to je prosím tě zase karlínský, to je jiný. To se mi líbí, ale. To je taky hezký, ano. Myslím, že tam je jako nakreslená hlava Dominika Ferryho, je tam neboj se. To už myslím, že ne. Myslím, že už tam jenom hashtag neboj a hlavu Dominika Ferryho smazali, protože nám Žižkovem Dominik Ferry pořád chodí a my se bojíme. Ne, já si dělám legraci samozřejmě. Každopádně jsem chtěla říct, že já to řeknu až potom, co odvysíláme tu třetí část, protože ta je moje oblíbená. Pojďme na to. Ty města, které se často bereme za vzor a zaklínají se jima i politici, kteří říkají, že patří na západ a podobně, tak tam se tyhle ty věci samozřejmě vždycky děly. Je to součástí toho demokratického procesu. Typický je proto to Holandsko, kde od ropní krize v 70. letech se fakt dělaly obrovské protesty, blokády komunikací, prostě obraceli se auta na střechy. Jako každou neděli se tam chodilo demonstrovat, než se jako něco na politické úrovni nezměnilo. Takže není pravda, že by byla taková zkušenost, že stačí protestovat prostě tak, že chodím na zastupitelstvo a slušně tam pozdravím. A naopak ty západní demokracie ukazují, že protest prostě musí mít nějakou šťávu, musí být něčím možná radikální formou, musí prostě přinést něco nového a musí trošku dát vědět ten politikům, že to myslí vážně, protože ty lidi, kteří rozhodují o těch změnách, když necítí ten tlak veřejnosti, tak nemají důvod tu změnu udělat. Já dost silně uvažuji o tom, že aby to mělo šťávu, že budu vést nějaký jako protest proti panu Žaludkovi a že ho převrátím na střechu asi. Dostal jsem právě chuť na sojové latte, když jsem viděl tu reportáž a uvědomil jsem si zásadní věc. Já jsem myslel, že od dob Majora Zemana Česká televize nevyprodukovala tak dobrou propagandu jako teďkon. Myslel jsem, že ten Major Zeman byl ještě lepší, ale vlastně bych řekl, že tohle to je už úroveň jako československého týdeníku ze zpočátku 50. let, možná ještě jako rok 49 konec. Jako, no, úžasný, opravdu. To je super hnusno. Ano, já jenom bych chtěla říct, to možná říkám pokaždá, řeknu to znova, Matěj Žaloudek je můj kamarád a soused a já proti němu vážně nic nemám. Já jo. A přes dívku sojové latte mu dal Filip a já nevím, jestli Matěj Michal Žaloudek pije sojové latte. Já vím, že pije sojové latte, já to na něm jako opravdu jako intenzivně vidím prostě, jo. Každopádně já musím uznat, že tvůj oblíbený sojové latte Žaloudek v závěru reportáže přímo vybízí k radikalizaci protestů, protože tam doslova říká, že radikalizace protestů na západě zafungovala, na rozdíl od Čech, kde jako chodíme na zastupitelstvo a slušně pozdravíme, že to jako fakt teda není ta cesta, On je takový bolševik, že on si jako nevšimnul, že jsme tady měli 40 let socialismu a že se tady netvořila ta infrastruktura tak rychle jako třeba ve Francii nebo na tom západě, že nemáme ty okruhy jako Paříž a že nemáme jak Barcelona prostě jako dopravu v podzemí a tak dále. On jako, jestli tam psali, že je architekt, tak by asi mohl vědět, že tyhle věci asi trošičku potrvají, než se povede postavit v té Praze za pár desítek let, až bude všechno podzemí nebo až budeme mít 7 okruhů jako Šanghaj a všechny budou 30 metrů nad zemí. Tak tady proba, choďme jenom pěšky po tom městě, ale my teď po tom městě opravdu musíme jezdit těma autama, protože z dálnice D1, která vedla skrz celý Československo, původně prostě samozřejmě Adolfův návrh, tak prostě se najednou v Praze vmění v magistrálu a vede takhle skrz to centrum, že jo. A ten okruh tady tyhle ty kriplové prostě jako zamezili dodělat, takže ať mlčí.
Ano, já už teď řeknu to, co jsem chtěla říct předtím. Já musím říct, že po vysílání této reportáže jsem si já bez řidičáku chtěla jako zvednout telefon, zavolat si do nevím, prodejny, nebo jak se tomu říká, a koupit si tam Lamborghini, což nevím ani, jak se píše a ani, jak to vypadá, ale dočetla ani jsem se, že to dokonce, je... Ani nevíš dokonce, jak se to říká. To, jak se to říká? Lamborghini. No Lamborghini, no. Lamborghini. Ale dočetla jsem se, že to je nejméně ekologické auto na světě, takže bych si ho jako klidně koupila po odvysílání této reportáže. Čím chci říct, Matěji, Michaile, Žaloutku, to fakt děláme dvědí službu, všechno to, co děláš. Ne, naopak. Já opravdu si myslím, že je dobrý, že ta Česká televize se takhle odkopala, že je vlastně proruská, protože tohle jsou evidentně jako placený agentama ruskýma. To je normálně Andropovova doktrína, kdy prostě oni se rozhodli ten Západ rozložit zevnitř skrze takový ty LGBT fanatiky a skrze tady ty zelený fanatiky. Hmm. To je ten princip. Jo. On ve skutečnosti Žaloudek je normální ruský agent. Je to možný. Česká televize tomu úplně nahrává, takže opravdu začíná to fakt smrdět opravdu těch proruských švábů v té jakoby pseudoliberální scéně nějak moc. Začínám z toho být dost nervózní. A je podle tebe jediná možnost tu Českou televizi zrušit, nebo je nějaká možnost je nějakým způsobem reformovat? Ale mně je úplně jedno, co s Českou televizí bude. Já jsem vždycky jako považoval za dobrý, když máme jako nějaký objektivní zpravodajství, pak jsem zjistil, že objektivní není. Taky mi přišlo dobrý, že někdo dělá pořady, které nejsou úplně komerční, že jo? Takže to na ČT2 dřív byly furt nějaký ty dokumenty. No teď je to plný reklama, moc dokumentů tam není, takže já si myslím, že to ten účel, co to chvilku plnilo v 90. letech, tak prostě jakoby vyprchal a jednoduše by se to měl vystavit účet tak, že prostě lidi by to měli platit na bázi dobrovolnosti. Prostě koncesionářský poplatek by měl být dobrovolný. Kdo by chtěl, jako zaplatí, kdo by nechtěl, jako nezaplatí. Takže by ze 7 miliard nakonec fréři měli jednu. A možná by tam jako Žaloudek už potom to tak nevyprávěl. No. Kdy jsi naposled pustil Českou televizi ty? No, já si televizi prakticky nepouštím. Jako, to bych se musel dívat na tyhle ty duševní mrzáky. A to je úplně. Můj život je krásný a sladký, takže já spíš hodím nějaký granát na Twitter tady těm prasatům. Já se přiznám, že včera, když to sdílel Richard Chlad jako bizár, tak jsem si díky tomu pustila tuhle reportáž. Která je mimochodem krásně, jak vidíš, natočena přesně tou cestou, co mě vozíš domů. Jo, je to tak. No. Tak. To je ta D1 proměněná v magistrálu, s kterými sjedem a tam ti ukazuju to driftování, když je mokro. Hmm. No když to uklouzne, teda nechtěně samozřejmě.